Až vás vaše pouť za historii dovede k nám do Jižních Čech, nezapomeňte se zastavit v Boleticích. Celá oblast Boletic a okolí byla od 50. let minulého století vojenským prostorem, kam byl vstup přísně zakázán. O to více láká zdejší krajina k zastavení a k zamyšlení nad osudy místních obyvatel. A ještě mezi dvěma světovými válkami bylo okolí Boletického kostela poměrně hustě osídlené. Směrem na západ byla vesnice Boletice, kde bylo mezi světovými válkami 200 35 obyvatel a bylo tam asi 90 domů. Potom jakoby východním směrem byla vesnice Dolany, kde žilo 80 obyvatel a ještě na kopci. Tam byla vesnice Podvoří, kde žilo dalších 90 obyvatel a téměř všichni byli německé národnosti. Potom bohužel na konci druhé světové války v roce 1946 došlo k odsunu německého obyvatelstva. To znamená, že tady zůstalo, zůstaly prázdné opuštěné statky. Najdete tu kamenné ruiny bývalých vesnických stavení, které připomínají neradostnou historii tohoto místa, kameny z bývalé školy a také boletické fary. Zajímavostí je, že vlastně boletická fara byla velmi velká a vlastně faru musel opustit i zdejší farář, ten nebyl odsunut, ale mohl dožít v Kájově. Ale tím, že tady zůstaly prázdné statky a už v roce 1946 vlastně na tohle území si vznesla nárok armáda, tak ty statky zůstaly neobydlené. Přišli sem vojáci a potom někdy v 50. letech jsem proběhla jakoby dosídlení rumunských reemigrantů, takže tu bylo pár civilních obyvatel. Mezi nejkrásnější místa patří Boletický kostel s jemně načervenalou barvou fasády. Byl zasvěcen svatému Mikuláši a historicky poprvé se o něm píše v darovací listině Přemysla Otakara II. z roku 1263. Král věnoval tento svatostánek zlatokorunskému klášteru, aby zabránil rozpínající se moci českých pánů. V době husické revoluce pak připadl kostel Rožmberkům Mimo jiné postavili i čtvercový prezbytář, který má barokní klenbu ukončenou pětilistou rožumberskou růží. V kazetovém stropě se zachoval obraz Pany Marie při svěcení Bohem. Dnes jej najdete v Hlubocké Alšově jeho České galerii. Nepřehlédnutelná tu je i památka po sovětské armádě. Na starých zdech jsou černou barvou v azbuce napsaná jména hokejistů sovětské reprezentace z roku 1978. Místo s pohnutou minulostí si můžete prohlédnout po domluvě na obecním úřadě. V létě tu můžete zažít i koncerty vážné hudby. Až na přelomu května a června se vrátí zpět na vodu hornoplánský přívoz Pionýr, který jezdí na trase z Horní plané do bližší Lhoty. Náročná oprava začala už v říjnu minulého roku a práce jsou v plném proudu. Chtěli bychom lodičku spustit začátkem června, Teď objednáváme už Lojda, aby nám udělal technickou, aby tak nějak byl připravený, protože to se musí už dopředu. Chybí nám tam nějaký dokončovací práce, to znamená, tady za mnou vidíte, že ještě není úplně dolakovaná loď. Chybí tam některé strojní věci. Přívoz by po generálce mohl fungovat dalších 30 let. Cena rekonstrukce je zhruba 5 milionů korun a je nejnáročnější za celou dobu 50 leté existence lodě. Kompletní obnovou prošel plášť plavidla pod čarou ponoru a novou podobu získala i kormidelna, včetně ovládání. Měnila se kompletní obšívka, což je vlastně celý dno, celý opláštění dna. Měnila se kompletně celá paluba, to je vlastně veškeré ty kovové části paluby. No a s tím souvisí i další, další opravy, jako je kabina, strojovna elektroinstalace. Kormidelna je modernější, je hezčí, je o malonko větší, je i tvarově jinak uspůsobená, má šoupací dveře, aby jsme, když dáváme auta dvě vedle sebe, tak aby jsme těma dveřma nezasahovali do těch aut, takže jsme si vymysleli šoupací dveře. Vodní zkratka přes Lipno šetří cestujícím čas a peníze. Provozovatel přívozu město Horní planá, ale na provoz většinou doplácí. Vzhledem k vývoji cen pohoných moc se bude letos mírně zdražovat. Na Zvýšili jsme minimálně, snažili jsme se teda aby opravdu to nebylo, že musíme z těch lidí ty peníze vyrvat, takže jsme zvýšili osobu z 15 na 20 korun a kolos 15 na 20, také na 20 korun a zvýšili jsme mimořádnou jízdu ze 150 korun na 250 korun. Zůstane stejný jízdní řád? Jízdní řád zůstane stejný, ano, a od 16. června ještě nám vlastně přibude další jízda, ta bude ta večerní, protože přes tu sezónu budeme mít těch lidí určitě víc. Pro okolí Lipna je lodní doprava důležitou alternativou. V letních měsících přepraví i tisíc osob denně a k tomu zhruba 200 aut. Řidičům se tak cesta zkrátí o 22 kilometrů. Lidé, kteří se chtějí dostat na druhý břeh, mohou nyní využívat malý přívoz určený pro turisty a cyklisty nazvaný Bafal. To je z toho důvodu, že tam byl kdysi jednoválcový motor, který dělal bof-bof, takhle jako, tak proto ten Bafal. A ten supluje vlastně tu náhradní dopravu lodní a nevytáhli jsme ho ani v zimě, takže vlastně jedeme od loňské sezony stále. Od první květnové neděle je na vodě také přívoz Šumava, který vozí turisty v úseku z Dolní Vltavice do Kyselova. Jezdit bude do 31. října. Už od Velikonoc jezdí z Frimburku do Frýdavy také přívoz hraničář. Proměny Šumavy napříč stoletím zachycuje i poslední publikace z edice Sajdlova Šumava. Kniha s názvem Boleticko, krajina zapomenuté Šumavy provází zaniklými obcemi a nepřístupnými místy ukrytými za závorou vojenského újezdu. Čtenáře zavede do blízkého i vzdáleného okolí. Navštíví Volary, Hořice, Kájov, Chvalšiny, Hodňov nebo Olšinu. Ona zasahuje do dalšího kraje, který už možná čtenáři nebudou vnímat jako boletický, ale je to oblast, která je velmi podobná právě tomu nepřístupnému a zejména velmi málo obydlenému kraji a to je Slavkov a Světlík. Kniha je už čtvrtým počinem v řadě publikací vydaných Českokrumlovským rozvojovým fondem. Autoři Jindřich Špinár, Zdena Mrásková a Petr Hudičák společně připomínají s pomocí literárních textů z knihy Kohoutí kříž a s využitím dobových snímků Boletickou krajinu od roku 1850. Dávný život na Šumavě v knize ožívá díky vyprávění místních obyvatel a pamětníků. Světkové pamětníci nám přinesli osobní vzpomínky, vzpomínky a třeba zápisky svých členů rodiny, kteří už dneska nežijí, ale oni je v rodině opatrují jako velké poklady. Nejen teda ty drobné ošoupané fotografie, ale i třeba skromně napsané deníky nebo dokonce kroniky obcí. Byť některé jsou digitalizované a veřejné, ale to, že můžete mluvit s někým, kdo se buď podílel a nebo má vzpomínku na toho, kdo ji psal, tak je vždycky příjemný. Dobové fotografie z fotoateliéru Seidel jsou doplněné přetisky starých map a dokumentů a historickými pohlednicemi. Připomínají třeba slavné šumavské učitelské rody nebo historii šumavských vlaků a železnice. Současnou podobu krajiny zachycují snímky Libora Sváčka a jeho dcery Kláry Sváčkové. Máme zájem a chceme nalákat čtenáře, náštěvníky těch krají, o kterých se píše, aby se tam došli sami podívat a sami třeba i s tou knihou v podpaží se podívají do krajiny a řekli, aha, tak tady odtud to mohlo fotografovat Seidel. A my je vlastně necháváme samotné hledat to srovnávání jednotlivých snímků bychom nechali doma a my si myslíme, že je správný, aby vyšli i do té krajiny. Publikaci si můžete zakoupit při prohlídce fotoateliéru Sajdla v Českém Krumlově, který ukazuje dílo fotografů Josefa a Františka Sajdla. Bohatý odkaz jejich práce čítá na 140 tisíc dochovaných negativů a pohlednic ze závěru 19. a první poloviny 20. století.